studenty hodby jedna, čtvrtá lekce s Kubou a s Blaženou. Dneska jsme dělali triple sedby, to znamená, už jsme je dělali minulém, máte jenom na recapu, ale chválili jsme do párového tance, to znamená, když jsme je měli v základu, tak to bylo nějak takhle. A se. Tady je ta rotace ještě obložitější, protože mi odrozumí, ale vyčuje ten základ. Potom jsme si všechny figury, které jsme dělali, chválili do triple stepu, takže to byl sendal. Bylo to pas, výměna na jednu stranu, výměna na druhou stranu. Tak a potom tam byla garáž, tady se mění v ruce, půjdu do garáže. A půjdu z garáže, tak. Další věc, co dělali jsme tu promenádu, ten following, to znamená k základním kroku. Můžeme jít libovolný počet triple stepů a určitý moment to změní. A prý. Dělali jsme break po úplnu, který je trošku jako složitější navést. Když se to nepovede, tak se nic neděje, ta polo třeba pokračuje v tom základním druhu týdně. A tady se to má stejně jako v tom close, akorát nemáme tak pevné vlastně spojení, takže proto je to těžší navést. Je tam takový ten příprava, takže kopeček. Na kondru. Po rockstepu. Tady dělám něco, a až skončit, navrž rockstep a pokračujem libovolně. Dávali jsme si tam, co jsme dělali rozcvičce, což pak pomůže vést různým srandovým variacím, že třeba každý jde do jiného směru a tak, a z toho vzniká prostě nějaký kreativní tanec. Měli jsme tam patka špička, patka špička, může to jít do různého směru, může jeden dělat toto, druhý do druhé, můžeme tam dělat třeba toto, nebo cokoliv, jestli nám to chce. A pak zase skončíme, rozkotáme jeden dál. Jo? Týmo, díky!